Zdraví vás Václav Švihlík. Rok 2019 je kritický na nedostatek vody. Pojďme se podívat, jak vyschnul Alberovický potok. Jinak Alberovice, to je taková obec ve středních Čechách. Asi 17 km od Vlašimi. A býval tu pivovar. Jo, a díky Evropské unii už tu není pivovar, ale máme tady tiskárnu teďka. Nebo my ne, já tady nemám tiskárnu, ale místo pivovaru je tady prostě tiskárna. Takže tady tek potok, jo. Hezký, co? Ještě takhle se otočíme. Teď jdu nad potokem, bejvalým. To je paráda. Nevím, jak budeme žít bez vody. Asi blbě. Pivo nebude. Jo, a tady je ta kaplička, za kterou stával pivovár. On svítí docela nepříjemný slunce. Zkusíme se točit z druhé strany a tě vidět křížek, co tady je, aspoň ze zadu. Ta kaple. Je takhle. Tady býval pivovár, ale protože už tam není, tak já si myslím, že tady můžeme to video ukončit. Takže čágo bélo.